Takže čau, vítejte zpátky na Potítku, kde si dneska uděláme komentovaný let's play didaktického testu. Abych vysvětlil ten název a vůbec o co v tomhle videu půjde. Moji marketingoví poradci na mě pořád tlačili, jak zase letos udělám video o didaktickém testu a já jsem se furt bránil, protože jsem říkal za prvé, že už jsem to jednou dělal a už k tomu nemám co říct, takže mě jako to nebaví ani tenhle typ videí dělat. Ale a zároveň oni to vždycky pokaždé překopou v tom Cermatu, takže potom stejně, když něco řeknu, tak to v tom novém testu neplatí, ale to mají být zase nějaká nová pravidla, to je jedno. Ale tak nakonec jsme udělali kompromis s mými marketingovými poradci a řekl jsem, že udělám video, kdy se pokusím na rychlost, na rekord udělat test, ale zároveň mám samozřejmě k tomu vždycky se pokusím říct nějaké tipy nebo nějaká vysvětlení. A ono to asi bude kontraproduktivní, tato dvě pravidla, protože tím, že vám budu občas něco vysvětlovat, tak tím si budu ubírat čas z mého pokusu o světový rekord. Ale zároveň, jak pojedu na rychlost, tak to asi budu vysvětlovat dost překotně, takže nevím, jestli z toho něco budete mít. Pokusím se udělat nějaký kompromis mezi tím. Vzal jsem si test z podzimu 2017, protože 2018 jsem si oba testy nedávno dělal, tak abych to neměl zjednodušené, protože ty poslední dva testy si trošku pamatuju. Tenhle jsem tuším nikdy neviděl. Takže nastavme časovač. Dan vám hodí na obrazovku ten test, nebo si můžete sami otevřít ve druhém okně, je to na vás. A půjdeme na to. Takže já jsem se teda nevytisknul, mám to akorát na počítači v PDF-ku, takže s tím možná budu občas trošku nešikovně listovat, ale nevadí. Jdeme na to. Cvičení 1, start, teď. Ve kterém z následujících souvětí je nutné alespoň za jednu číslovku doplnit tečku, aby souvětí bylo zapsáno pravopisně správně, takže potřebujeme řadovou číslovku. A přečtěte si vyznačené věty čtvrtého odstavce a vypište z nich 5 klíčových slov. Takže správná odpověď je A, nemusím ztrácet čas, protože čtvrtý odstavec je řadová číslovka. Výchozí text úlohám 2 až 7. Tady mám strategii, když jedu na rychlost, že si nejdřív nečtu ten test, ale nejdřív si dělám ta cvičení, co zatím následují, protože ono to stejně vyžaduje ten test pročítat a většinou to vyžaduje pročítat jenom několik odstavců nebo třeba jenom jeden odstavec a tím postupně vy ten text stejně musíte přečíst. Takže když ho na začátku čtete celý, tak tím akorát ztratíte spoustu času a stejně si to pak nepamatujete. Tak jsem vyplýtval tímhle vysvětlováním spoustu času ze svého rekordu, ale to nevadí. Takže 2. Která z následujících možností nejlépe vystihuje dominantní komunikační funkci poslední přímé řeči výchozího textu? Výborně, poslední věta. Lidé by se měli snažit prožít něco krásného, svátečního, na co ve všem dní není čas. To je samozřejmě doporučení, takže 2D. 3. Ve kterém z následujících úseků výchozího textu se nejvýrazněji uplatňuje obraznost? Super, tady zase nepotřebuju číst výchozí text. Někteří odborníci si domnívají, to je faktum. Z neděle jsme vyprovodili Boha, to je obraznost, ale nejvýrazněji píšou zadání. Takže ještě ty ostatní. Co jsme nestihli udělat v pracovním týdnu je fakt. Slova referému jedné písně od Radbuzy je taky fakt. Takže 3B, obraznost. 4. Rozhodněte, zda je v souladu s informacemi. Tak tohle přeskočíme asi. 5. Najděte v druhé části výchozího textu 4 slova, která jsou zapsaná s pravopisnou chybou. Já si ještě napíšu, že se mám vrátit ke 4. Takže ve druhé části 4 slova s pravopisnou chybou. Takže zpátky na text, na druhou část. Poznáváte se ve známých, ježišmarja, ve známých, tvrdé adjektivum, tvrdé i. Takže první. Verších oblíbené české písničkářky, nedělní odpoledne, mám trošku mizerně, bla, aby ten den skončil. Nedělní splín, bez zjevných příčin. Dospělých. Proč lidé pocití sklíčenost, tam má být s. Nevím, jestli se klíčíme směrem dolů, nejspíš ano. Takže to je druhá. Nevíme svou roli. Fuj. Roli hraje mnoho faktorů. Role, rod ženský, vzor růže, takže růži jako roli, měkké i. Někteří odborníci si domnívají, blablabla, vnímá na završení, něčeho vysvětlují francouzští vědci, Ferrari a Bouchard, ve jménech není nikdy chyba. Aha, ale oba Francouzi, Francouz obyvatel národa nebo města, takže velké F, 4 chyby a můžeme dál. 6. Ve kterém z následujících úseků výchozího textu se vyskytují dvě podstatná jména, užitá ve stejném pádu. OK. Pokles, nominativ, nálady, genitiv, ne, završení,
Volna genitiv, završení, nominativ nebo akuzativ taky ne. Pocity vzbuzuje strach, akuzativ, nominativ ne. Takže určitě D, měli neděli, akuzativ pro náboženské rituály. A, ok, oba dva akuzativy, takže 6. D, píšu si 7. Mě zase skočilo, sakra. Která z následujících možností nejlépe upravuje slovosled v úseku vyznačeném výchozím textu tučně? Tak se musím podívat na výchozí text. S volným dnem, jak tedy naložit? Odpovídá na otázku. No to je fakt strašný. Na otázku tedy odpovídá, jak s volným dnem naložit. Nedává smysl. B. Na otázku, jak tedy s volným dnem naložit. Odpovídá. To dává smysl. Ale radši ještě další. Odpovídá na otázku tedy, ne. Odpovídá, jak s volným časem naložit, tedy na otázku. Následuje zatím otázka? Ne. Takže 7B. 8 už je nový text a měl jsem se vrátit ke cvičení 4. Takže 4. Jasně, pravdivé tvrzení. Tohle je nejhorší. V tomhle se vždycky musíte hrabat v tom výchozím textu. Takže 4.1. Na problematiku nejdělního splínu jako první upozornili dva vědci z Francie. Takže to už jsem si četl, vidíte? Tady je dobré ten text nečíst hnedka na začátku. Takže kde začneme? Tady třetí řádek. Někteří odborníci si domnívají, že důvod nedělního splánu tkví v blížícím se pondělku. Netěžší vysvětlují francouzští vědci. Jakkoliv oba zdůrazňují nedělní splín, blablabla, a tím vědci končí. Jako první upozornili dva vědci z Francie. Ten článek neříká, že byli první, oni o tom jenom mluví. Takže 4.1. Ne. 4.2. Nedělní splín postihuje i ty jedince, jimž jejich zaměstnání působí potěšení. Takže si v rychlosti to proletím. Nedělní splín by bylo možné zužovat do 3 řádky od konce druhého odstavce. Trpí jim totiž i podstatná část těch, které jejich zaměstnání vyloženě baví. Takže ano. 2. Ano. 3. Podle průzkumu minimálně 50% všech lidí na světě zažilo jednou za život nedělní splín. 50% vidím ve druhém odstavci druhé části. Takže podle průzkumu má s nedělením splínem zkušenost nejméně 50% dospělých obyvatel vyspělého světa. Jak bylo zadání? Minimálně 50% všech lidí na světě. Ne. Protože se tam píše vyspělého světa. A 4.4. Ke změnám západní křesťanské společnosti došlo podle autora výchozího textu ve druhé polovině 19. století. To jsem tam viděl. Jo, třetí část začíná křesťanský západ. To se ovšem ve druhé polovině minulého století radikálně změnilo. Teďka je citát. Říká teolog Tomáš Halík. No dobře, ale teďka teda Halík říká, že z neděle jsme vyprovodili Boha a nahradili ho něčím smysluplným. Ale zadání je ke změnám křesťanské společnosti došlo podle autora výchozího textu. A tady se píše, křesťanský západ měl neděli vyhrazenou pro náboženské rituály. To se ovšem ve druhé polovině minulého století radikálně změnilo. A tohle říká autor textu, to neříká Halík. Takže podle mě ano. Jako tohle je trošku chyták, protože tohle říká už autor textu a až potom to podpírá tím, co říká Halík. Takže podle mě tohle ano. Ale tady se nejsem jistý, tohle je podle mě blbý zadání docela. Protože, no nic, jdeme dál, nesmíme ztrácet čas. Takže na kolika ti jsem? 10 minut už, Kristova nohu. Takže výchozí text 8 až 12. Aby čas na moři zaplav by krátilo si to mužstvo chystá dlouhých dnech, jo, Albatros od Baudelaire, jako je ty zla, super, nemusíme číst celé a zase jdeme dál. Které z následujících tvrzení je pravdivé? Posuzovaná pojmenování jsou ve výchozím textu zvýrazněna. A kníže vyšší označuje básníka.
Jo, je to vyznačený. Čtvrtá sloka básník, také jak tento. Ne, takže to je přirovnání. Vládci blanketů označuje výchozím textu námořníky. Ne, to je blbost. A poutník okřídlený označuje výchozím textu albatrosa. Poutník nemotorný je ten poutník okřídlený. Jo, jasně. Ale tady to je napitel, protože já tu básník znám, takže to mám usnadněné, no, co se dá dělat. 9. Ve kterém z následujících úseků výchozího textu se vyskytuje archaický tvar slova. Čas na moři za plavby krátilo se, ne, to je jenom blbej slovosled. Splihlá po bocích je vlekou potichu, vlekou je očividně archaické, vlečou je správné. Takže 9c. 10. Který z následujících rýmů se vyskytuje ve výchozím textu? Ukaž to. Krátilo si, dnech, albatrosy, propastech, a, b, a, b, takže střídavý, to je 10a. 11. Autorem výchozího textu je Baudelaire. Rozhodněte, co je pravda a co ne. Charles Baudelaire bývá zařazován mezi prokleté básníky, ano. Charles Baudelaire tvořil ve stejné době jako François Villon, ne, Villon žil ve středověku. Baudelaire v 19. století. Baudelaire uvedl do literatury typ zbytečného člověka, ne, to dělali hlavně Rusáci. A nevím, Turgenev nebo Lermontov. Bývá považován za zakladatele naturalismu? Ne, i když předchůdce do jisté míry to asi je. A tak tohle nemám rád. 12. Vypište z výchozího textu synonymum slova nesmělost. Já to napíšu, ať se nemusím vracet k tomu. Přídavné jméno, které je v textu užito nemající dost síly, OK. A sloveso, význam být na obtíž. Takže jdeme na to. Takže nesmělost, slabost a obtíž. 12. Aby čas zkrátilo si albatrosy. A druhá sloka, druhý řádek plní ostychu. Ostych je to samé jako nesmělost. Takže druhé má být, nemají síly bránit se. Takže si to proletím. A třetí sloka, čtvrtý verš, po něm bezmocné. Bezmocný je někdo, kdo nemá sílu. A Cčko, obtíž překážet sloveso. A jde to postupně, jak rovnou se podíváme do čtvrté sloky. Při chůzi vadí mu pár křídel obřímých, takže vadí. Pecka, můžeme dál. A to už je konec z básní, škoda. Přiřaďte k jednotlivým definicím literární žánr, no to je moje oblíbené. Takže 13.1. Epický žánr středověké literatury o osobnostech církevního života je legenda, kde je legenda F. Lidický žánr oslavně stvárnící námět, to je óda, určitě máme ódu A, OK. Takže 13.2a. 13.3. Rozsáhlá epická veršovaná skladba s pomalým tokem zálibů v epizodách, hrdinské činy, to je samozřejmě epos. B. Žánr avantgardní poezie je určitě pásmo, protože jiný žánr avantgardní poezie se na střední neučí. Máme tu pásmo? Jo. 13.4c. OK, tak jsem spokojený se svým časem. Další text. Ach, hrůza. A hnedka první je téma výchozího textu. Nechci si ho číst. Takže 14 si napíšu, že se k tomu mám vrátit. A pokračujeme 15. Která z následujících možností nabízí vhodnou náhradu za slovo chybně užité ve výchozím textu, označena tučně. Super. Takže místo pasivní má být aktivní. Je Ačko, kde máme vyznačené pasivní. Takže věta originální zacházení s jazykem, maminko vyhni tu osu, co to? No, to je jedno. Průkazným svědectvím o tom mechanické napodobování slyšeného, ale o pasivní tvůrčí činnost. No to má být aktivní tvůrčí činnost. Pasivní tvůrčí činnost se dělá blbě, super, hnedka Ačko, takže se nám to taky pohne s časem. Takže 15. A 16. Které z následujících tvrzení o souvětí je pravdivé? Skládá ze 3, 4, 3, 4, dvě hlavní, jedna hlavní. Jo, takže najít souvětí, počet vět a kolik je hlavních. Je podtržené souvětí. Jo, takže tady ho vidím. Významný je přitom fakt, jedna věta, a to je hlavní, že dítě se většinou nesetkává s izolovanými zvuky nebo významy, nejbrž s hotovým a velmi složitým systémem, to je celý jedna věta a je vedlejší, z něhož je opět vedlejší věta, vybírány frekventovanější výrazy, takže tři věty, jedna hlavní, první je hlavní. Jo, takže 16c. Super, jsme v polovině testu, čas 14 minut, tak do půl hodiny to snad dám. Nejsme v polovině, ještě mi chybí 14.
Rozhodněte, 17. Rozhodněte o každém z následujících tvrzení, zde je v souladu s informacemi. Takže to taky se musím vrátit, protože k tomu potřebuju celý test. Text, takže ještě 18. Z prvního odstavce tři slovesa, která neobsahují předponu. Super. Malé dítě se postupně má předponu, učí první. To nemá předponu, slov konkrétní zvukový materiál, poznává předpona, pochopit předpona, dopouští předpona, oslovuje, způsobí, cítí, maminka se cítí trapně, cítí, nemá předponu, své dosavadní představy musí, super, takže máme tři bez předpony, učí, musí a cítí. A 19 už je něco jiného, takže zpátky 14 a 17. Takže 14, které z následujících možností nejlépe vystihuje téma celého výchozího textu. OK, tak mi dejte půl minuty, já si to proletím rychlo, tichou rychločetbou. No, konkrétně zvukuji, no, chyb. Význam je přitom fakt, že dítě se většinou nesetkává. Význam jazykové je způsobem správně originální zacházení s jazykem pasivní činností. No, takový chyb se stává. Součást jazyka na spělých od 2 do 5 let vytváří představy o světě, začíná si také uvědomovat samo sebe. OK, dobrý. Takže která z následujících možností nejlépe vystihuje téma celého výchozího textu? Dětská řeč, tvarostlovné chyby, proces sebepoznávání, komunikace rodičů s dětmi. No, dobře, no. Tvarostlovné chyby tam jsou, a to je motiv, to není téma. Proces sebepoznávání, komunikace rodičů s dětmi. No, téma je dětská řeč, celý je to o dětský řeči a to ostatní jsou jenom motivy. Takže 14 a ještě mi chybí 17. Takže ano, ne. Posledním krokem k ovládnutí jazyka je správné používání zájmena já. To bylo v posledním odstavci. Proces sebepoznání je komplikovaný, o tom svědčí i fakt, že dítě dlouho nepoužívá správně zájmeno já. Je to pochopitelné. Já je ty, nebo Honzík. Honzík jde okolo 5 let. Jo. Tomuhle si říká v lingvistice takzvané shifters. To jsou zájmena, která se vždycky mění. Jako tady, teď, já a ty. No, to vždycky odkazuje k nějakému jinému, k nějaké jiné osobě nebo času. Ale co bylo zadání? Posledním krokem k ovládnutí jazyka, no to není poslední krok, to je blbost, takže 17.1 ne. 2. Dětské neologismy jsou základním zdrojem obohacování národního jazyka, to je jasný, že je blbost, takže ne. Teďka trošku riskuju, protože možná ten text to má špatně, ale nebudu si rázet čas. Takže 17.2 ne. Pokud dítě posuzuje jazykové jevy logicky, výsledek vždy odporuje jazykové normě. 17.3. No, to je jaký blbost, podle mě, ale radši se podívám. Jo, tady, druhý odstavec. Jazykové jevy posuzuje dítě logicky a svým způsobem správně, přesto často v rozporu se zaběhnutými pravidly. Takže to rozhodně neznamená, že ho posuzuje logicky, ale... Takže pokud ho posuzuje logicky, výsledek vždy odporuje jazykové normě, to je blbost. A 17.4. Nesprávné užití slov může způsobit, že se jeho maminka ocitne v nepříjemné situaci. Jo, to tam bylo, že oslovuje neznámého muže táto. Takže to je pravda. Takže 17. Ano. Takže můžeme jít dál. 19. cvičení. Jo, tohle řazení textu, aby dodržovala textovou návaznost. Co mu se říká koheze a koherence mimochodem. Tady si přečtu Ačko, uvidíme. Z nosu mi sletěly brýle a odlétly někam daleko, vstával jsem pomalu, byl jsem zašpiněn, na rukou jsem měl sedřenou kůži, ale cítil jsem, že se mi nic vážného nestalo. Hmatal jsem po brýlích. OK. Takže teďka potřebuji vidět, co navazuje na hmatal jsem po brýlích. Tam vždycky to musí navazovat nějak na tu poslední větu většinou. Nikdo z nich nemluvil, blbost. Vystup špinavá sviněné, to je přímá řeč. Byla pošpiněná, takže tam by nebyla koheze. V tom jsem uviděl, že mi je někdo podává. Takže po Ačku je Ečko. Mohl jste se zabít, nechtělo se mi mluvit, ukázal jsem na hvězdu. A tady už, jo, byla pošpiněná je Dčko, takže to taky navazuje. Takže máme A, E, D. Řekl jsem s Bohem. No to bude konec toho. Takže Cčko a Bčko tomu předcházejí.
Takže první ta přímá řeč, špinavá svině, křekl na mě člověk s oznakem na klopě, lidé se dívali do země, jako by hledali peníze a nikdo z nich nemluvil, tím začíná Bčko. Takže C, B, ještě se ověříme, že po Bčku následuje Ačko. Letěl jsem několik vteřin, zakopl a svalil se na dlažbu. Z nosu mi sletěly brýle, to je logické, když padl a svalil se na dlažbu. Takže pořadí je C, B, A, E, D. Super, jdeme dál. 20. No, další dlouhý text, pro boha. Od návštěvy pana prezidenta Masaryka. Dobře, zase to samé, nebudu to číst. Nejdřív, jenom postupně. Takže 20, která z následujících možností vystihuje obsah tatínkovy promluvy v posledním odstavci, to přeskočíme. Jo, super. A teďka 21 je něco, co můžu udělat bez znalosti toho textu. Takže, který z následujících tvarů zájmena on odkazuje ve výchozím textu k postavě Masaryka? Zvýrazněná jsou zájmena. Takže si to najdem. Jo, takže je to Masaryk v té své legionářské furažce a Raskolnikov se po něm polekaně otáčí. Takže to je ono. Hnedka první. Takže 21D, 22, ve kterém z následujících úseků se nejvýrazněji uplatňuje hyperbola. A zase nemusím číst ten text původní, to je výhoda. Takže A povídá o touze po nadčlověctví, übermenschheit. Ještě jednou si povyprávět, kdyby každému nějaký čas nedělal by po 300 roků nic jiného. Tohle je určitě nadsázka, nevím ještě, o čem je původní text, ale už teď je mi jasné, že nikdo nemůže dělat 300 roků něco. Takže 22D, nadsázka, které stvrzení nevyplývá výchozího textu, takže to taky přeskočíme. A 24, spisovatel 1821 až 1881 je považován za zakladatel moderní psychologické prózy. No tak o tom jsme i mluvil na potítku, to je určitě Dostojevský. Ani nemusím číst výchozí text. Takže co mi zbývá? 23 a 21, 20. Takže co je 20? Obsah tatínkovy promluvy v posledním odstavci výchozího textu. No ten odstavec je, ale to je víc než půlka toho textu. Aha, tady. Jednou mi tatínek řekl. Já zase proletím v tichosti. Jo, tady hnedka je zločin a trest od Dostojevského. Aha. A bloudím s Raskolnikovem. Masaryk mate na prach zůstane Raskolnikov chvíli sedět. Vy jste vlastně román ukaz, kdybyste... Ještě to neznám vůbec, co to je za to? Kratochvil? Aha. No, nevadí. Takže teda, co máme za možnost? Líčení průběhu jedné historické události? Ne. Očividně, Raskolnikov se s Masarykem nesetkal. Shrnutí obsahu slavného ruského románu? No, trochu. Ale ne, to tam taky není Masaryk v tom románě. Představa vyvolaná, jo, takže to bude ono. Představa vyvolaná při četbě jednoho literárního díla. On si představuje, jak chodí tou, ne Moskvou, Petrohradem. To je jedno. A poslední, co mi zbývá, které stvrzení, jo, 23, které tvrzení nevyplývá prokazatelně z výchozího textu. Tatínek považuje Raskolnikova za zápornou postavu. To jsem tam četl. No a to z toho nevyplývá, z toho textu. To, jako, on říká, že má potenciál nebýt zločinec, ale stejně ho považuje za zápornou postavu. B. Tatínek se od Masaryka půjčoval výhradně ruské romány. No tak si musím přečíst zase tu první část textu, super. Takže to budu muset číst celé. Přál jenom si povyprávět. Věděl, že prezident věnoval. Nesetkali se tedy poblíž, že louskali jeho knihy. A pak taky ta jejich společná záliba ruské romány. Aha, takže tohle už super. Tohle nevyplývá z výchozího textu. On sice četl jeho knihy a měli oba rádi ruské romány, ale nikde nestojí, že by si půjčoval výhradně ruské romány. Tak super. 25. Přiřekte k jednotlivým definicím větu, v níž tučně vyznačené slovo je příkladem daného druhu částice. Já nesnáším částice, to by neměl být slovní druh podle mě. Já bych, co je jedno.
25.1 přací částice, takže hledáme cache nebo ach, no, nebo ať. A už vidím B, jak se ti dnes v noci něco zdá, takže 25.1. B, modální částice, míra jistoty. Petr by se určitě přiznal, Petr by se nejspíš přiznal, takže Dčko, asi je míra jistoty. Bych řekl teda aspoň, jo, to bude ono. A vytýkací částice, to se nepamatuju, že existují vytýkací částice, co to je? Výrazy, které vytýkají jistý člen výpovědi. Do konkurzu se přihlásil také Petr. Jo, aha, takhle. Takže tam máme víc hráčů, ale jeden z nich konkrétně. To smutný film dejal všechny přítomné, zvlášť mou matku. Jasně, takže máme víc lidí, všichni přítomní, ale má matka je vytčené. Super, 25 je hotová, 26. Rozhodněte o možnosti, zda obsahuje pravopisnou chybu, či nikoliv. Na východním pobřeží ostrova je možné spatřit ještě panenskou přírodu s písečnými plážemi, to mi zní dobře. Podle stejnojmenného románu byl natočen jeden z nejznámějších hororových filmů, Osvícení, jasně, King. Odpoledne se na pódiu vystřídali nejrůznější kapely, kapely vystřídali tvrdý I. Posetnění celý program zpestřel, takže 26.3 není správně, ne, a 26.4 nechvalně proslulý podnikatel, jehož firmy sídlí po celé republice, byl obviněn z poškozování cizích práv, ostuda. Takže, ne, ano, píšu. A ještě jeden text. Už jsme skoro na konci, stihnu to do půl hodiny. No možná jo, protože jsem na začátku kecal. Takže, po opětovném vydání Žákova románu, konec starých časů, takže to je nějaký literárně vědný text nebo recenze. 27, které stvrzení je v souladu s informacemi, takže to přeskočíme. 28, ve kterém z následujících úsek výchozího textu se vyskytuje přívlastek postupně rozvíjející. Dobře. To znamená, že ho nemůžeme mezi ně vložit nějakou spojku a měnil by se význam, blablabla. Zarputilejší a naštvanější. To je několikanásobný přívlastek. Tady Bčko taky ne. Cčko taky ne. Zaťatost však nemá vliv ani na povedený situační humor. Jasně, tohle je typický postupně rozvíjející se přívlastek, protože to povedený se vztahuje k situačnímu humoru. Nemůžeme říct povedený a situační humor. Dobře, takže 29. Vypište z první části výchozího textu slovo, které vzniklo složením přídavného a podstatného jména. Takže zpátky do textu. Do první části. Opětovné vydání Žákova románu Konec starých časů znovu vyšel druhý díl satirického popisu Norového převratu. Příběh začíná poté, co se na malo městě. Co to mělo být? Složení přídavného a podstatného jména. Jasně, malý město, takže to je maloměsto. A z druhé části vypište příslovce, které má v textu tvar druhého stupně. Jo, takže příslovce v komparativu, druhá část. Oproti konci starých časů je zase teda znatelně zarputilejší. Jo, jasně, zarputilejší. Počkej, ale naštvanější je taky komparativ. Co? Jo, příslovce, aha. Tohle jsou přídavné jména. Takže ne. Dál. Jaroslav Žák zvládnout cenu vyřizuje o dost rázněji. OK, rázněji je příslovce, takže rázněji je správná odpověď. 30. Které z následujících tvrzení je pravdivé? Posuzovaná slova jsou vyznačena tučně. Potřebuju to? Potřebuji se dívat do textu? Zkusíme, že ne. Nesmírně a strašlivě se dají skloňovat. No nedají, když jsou to adverbie. Nesmírně a strašlivě mají stejný kořen. No, evidentně nemají. Mír a straš. Nesmírně a strašlivě jsou synonymy nebo antonymy. Aha, takže teďka potřebujeme výchozí text. V konci starých časů se nesmírně holdovalo alkoholu, i v jeho pokračování se strašlivě chlastá. OK, takže nesmírně i strašlivě znamenají jako velmi nebo hodně, takže jsou synonymy. 30D. A které z následujících možností nejlépe vystihuje účel výchozího textu. Takže to se taky musím přečíst, teďka už celý. Takže hledám účel a ještě se můžu rovnou vzít cvičení 27, který jsem přeskočil.
takže které tvrzení je v souladu s informacemi obsaženými ve výchozím textu. Tak jo, tak já si to budu muset přečíst kvůli 27. a přitom i zjistím účel toho textu. Takže A. Komunisté uvěznili obyvatele Pepovatýnce nad lesem, kteří kolaborovali s nacisty. To tady vidím... Jo, konec první části. První kapitola románu zavádí čtenáře do nacisty vybudovaného kriminálu, v němž hodlivě úřadují rudí komisaři, ale neříká se nic o tom, že by tam byly uvězněni obyvatele toho Týnce. B. Inspirace dobrodružnou literaturou se v knize Na úsvitě nové doby projevuje mimo jiné zařazením akčních scén. Takže pojďme hledat akční scény nebo inspirace dobrodružnou literaturou. Už jsem myslel, že to mám. Aha, tady. Konec druhého odstavce. Jedním z hlavních témat je aktivní odboj, při jehož popisu žák pokračuje v radostné inspiraci dobrodružnou literaturou. A proto jde třeba i na pár rvaček. Jasně, to je on, určitě ono. Takže 27b. Risknu to, že jsem to udělal blbě, protože tohle vypadá jako, že je to určitě pravda. A tak teda ještě, jaký je účel textu? Takže jaké máme možnosti ve cvičení 31? Analyzovat jazykové prostředky, zvýšit prodej knihy, zhodnotit knihu a porovnat s jiným žákovým dílem, polemizovat s příznivci žákova díla. To zní jako blbosti většinou. Cčko bude správně. Jo, hodnotí to a srovnává to. Oproti konci starých časů je zde satyra znatelně zarputilejší a naštvanější, groteskní nadsázka, situační humor. Tohle je nějaká recenze nebo nějaký text z nějaké učebnice. Ne, spíš recenze. V učebnici by nebylo strašlivě chlastá. Ale to je jedno. Takže tohle máme. A co to bylo? Jo, zhodnotit knihu 31c. A poslední cvičení, ve které z následujících věd je jazyková chyba. Okolnosti záhadné silvestrovské události byly čím dál tím nejasnější. To mi zní dobře. Na úzkých silnicích v horách bývají řidiči daleko nejistější, to je v pořádku. Pro spravedlivý průběh hry je nutné stanovit co nejjednoznačnější. Máme superlativ, nej a jednoznačný, takže tady je chyba. Hotovo, stop, takže schválně, nakolik mi to vyšlo. Jo, necelá půl hodina. Tak a teď si ještě, teď mě dejte 10 vteřin, já musím najít správné odpovědi. Takže si to jdeme zkontrolovat. Didaktický text českého jazyka 2017, podzimní termín výsledky. 1A, ano, 2D, ano, 3B, správně, 4, ne, ano, ne, ne. Ha! Chyba už je ve čtvrtém cvičení. Tyjo, tak nevím, jestli to udělám, tu maturitu letos. Tak se na to podíváme, co to bylo. Čtvrté cvičení. Čtvrtá. Jo, to je tohle. Ke změnám západní křesťanské společnosti došlo podle autora výchozího textu v druhé polovině 19. století. Takže čteme třetí odstavec, nebo třetí část. Křesťanský západ měl neděli vyhrazenou pro náboženské rituály. To se ovšem ve druhé polovině minulého století radikálně proměnilo. Ale tohle říká autor toho textu. To neříká, to ještě neříká Halík. Jo, potom říká Halík, že z neděle jsme vyprovodili Boha a nenahradili ho něčím smysluplným. Jako kdyby tam stálo, že to se ovšem ve druhé polovině minulého století podle teologa Tomáše Halíka radikálně změnilo, tak řeknu, že to není názor autora textu, ale... Já nevím. Možná jsem se nepřečetl dost pečlivě ten text, že jsem hnal. Podle mě on něco řekne a potom to podloží citátem Halíka. No nevím, no. Buď jsem blbý já, nebo autoři toho textu. Takže jedna chyba tady je, kolik jsem ztratil. A, jenom půl bodu. Tak to je dobrý. Takže dál. 5. Známých, sklíčenost, roli, Francouzi, jasně. 6D, ano. 7B, ano. 8.
to. Co jsem si tady napsal? Jo, Albatros, ano, 3C, 8C, jo, správně. 9B, ano, 10A, ano, 11, to jsou tři části, čtyři části, ano, ne, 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 a já mám ano, ne, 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 správně. 12, ostych, bezmocný, vadit, a co mám já? Jo, já to mám akorát skloňované, takže to mám taky správně. 13, 1, F, ano, 2A, ano, jo, to byly ty druhy poezie. 13, 3B, ano, 4C, ano, takže dobře, 14A, jo, 15A, jo, 16C, jo, 17, ne, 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 ano, ne, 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 ano, správně. 18, učí, cítí, musí, jasně, to byly ty bez prefixu. Jo, teďka bylo to pořadí. C, B, A, E, D, a já mám C, B, A, E, D, OK. 20, C, ano, 21, D, ano, 22, D, ano, 23, B, ano, Dostojevsky samozřejmě. 25, 1B, 2D, 3E, BDE, jo, taky správně, to byly ty částice. 26, ne, ne, ano, ano, já mám, ne, ne, ano, ano, správně. 27, B, ano, B. 28, D, ano. 29 malo město, rázněji, ano, tady jsem se akorát málo nechal nachytat tím, že to byl, že to bylo příslovce a ne přídavný jméno. 30D, ano, 31C, ano, 32C, ano, super, takže mám, takže jsem ztratil půl bodu, no. Tak co se dá dělat, ale tak, já myslím, že to byl docela úspěšný gameplay, no. Takže, no já nevím. Pokud jste to dokoukali se mnou to video a pochybuju o tom, myslím, že to musí být hrozná nuda jenom poslouchat, jak většinou času rychle pročítám nějaký text, tak mě můžete napsat, co si myslíte o tom Halíkovi. Já si myslím, že jsem to měl správně. Jakože z toho textu nevyplývá jasně, že to není názor autora toho textu. No. Je mi to jedno. No nic, takže tohle byl náš první gameplay. Mějte se, čau.